Dneska se vám opět povedlo vstřelit 6 branek, důležitý vítězství. Jak těžké to utkání bylo? Bylo náročné, ale my jsme se to až na ty 4 minuty v té druhé třetině, myslím si, že pohlídali a určovali jsme to tempo té hry a jsme rádi, že to tam zase napadalo a máme 3 body. Viděli jsme, že nás čeká trošku větší pauza, tak jsme to chtěli zakončit vítězně a to se nám povedlo a myslím si, že to byl dobrý týmový výkon. Měli jsme tam trošku malý výpadek ke konci druhé třetiny, kdy jsme trošku malinko jim dali nadechnout, ale pak jsme si prostě řekli po druhé třetině v kabině, že musíme zapnout a prostě nic jim nedát a měli tam ještě nějaký přesilovky, což kluci tam výborně odbránili a nakonec jsme jim pak odskočili a dotáhli to do vítězního konce. Yeah, it was very important to get the win before a little break and you know, we all competed hard and it was nice to get the win. Dneska 2 body, musím vyzdvihnout tu přihrávku Tygře, jak se pak parádně trefil, tak co bys řekl té situaci? Tak hlavně jsme se tam dobře přestřídali, ty Olomoučáci tam byli hrozně dlouho a TJ mě pak, Vlašák tam stáhl 2 hráče na sebe a TJ mi to nádherně, mě tam nádherně našel a mě už stačilo to jenom plácnout a naši z něho propadlo. No, it was easy, open net from Yellen, good play by him, but yeah, it was good and Naimi scored and it felt great, yeah. Yeah. Okay. And what about the fans? They like spontaneous flashlights in the end of the game. Yeah, that was really cool. They were good. It was awesome tonight. They were loud. It was crazy. It was awesome. Já moc nejsem velký fanoušek těch velkých přestávek, tak je to dobrý si odpočinout, ale samozřejmě se v nějakým tempu teďko zase bude přestávka, tak doufáme, že odpočineme trošku psychicky a pak potrénujeme a vrátíme se tam, kde jsme skončili.